Pro všechny milovníky rostlin se na sobotu připravilo město Prostějov pestrý program. Akce s názvem Den fascinace rostlinami se uskuteční při příležitosti oslav 90. výročí od založení botanické zahrady Petra Albrechta a potrvá od 10 do 16 hodin. Návštěvníci se například dozví zajímavé informace o rostlinných barvivech, jak fungují vztahy mezi rostlinami a opylovači nebo proč dochází ke krvežíznivosti masožravých rostlin. Na své si přijdou i děti, které si budou moct zahrát kvízy i novou stolní hru.